Právě teď začínáme odpočítávat minuty regionu. Dobrý večer. Požár kasáren v pevnosti Josefov. Turisté v Úpici kritizují otevírací dobu místního muzea. Matky na Hradecké plachtě bojují proti novým jezírkům. Chtěli jsme jezírko a budeme mít rybník, stěžují si obyvatelé nového sídliště na Plachtě v Hradci Králové. Překvapil je totiž projekt magistrátu. O vybudování vodní plochy věděli, ale nečekali, že bude mít takové rozměry. Město se brání, že je vše podle původního plánu. V domech bydlí hlavně rodiny s malými dětmi, právě pro ně je teď obří jezírko doslova noční můrou. No, je to hluboký, je to nebezpečný pro ty děti. Lavičky pro lejzačky, travnatá plocha, mohlo by tam být spíš tohle. No. Rodiče mají strach z přemnožených komárů, špinavé vody, ale i z toho, že tady děti mohou snadno přijít k úrazu. To není podle mě na jezírko, ale na malý rybník, takže to už z bezpečnosti svého dítěte, protože jsem máma malého dítěte, mám docela strach a obavy. Všichni lidé, kteří se tam koupili byty, měli možnost se v kanceláři developerů seznámit s tím, jak bude jezírko velké a jak bude přesně vypadat. Zatím není jasné, kolik bude v jezírku vody. Hladina tady má kvůli nepravidelnému přítoku kolísat. Záleží na dotaci srážek, jak velký ten výkyv bude, a proto se provádí také okamenění břehu a další úpravy. Tohle jezero je to na parádu asi pro pana architekta. No tak já malé děti nemám, takže mě nepřijde velký a já mám ráda vodu. Na stavbě jezírka právě probíhají dokončovací práce. Hotové má být do konce roku. Do budoucna pak v jeho okolí město plánuje odpočinkovou zónu s lavičkami. Veronika Vítová, RTA Hradec Králové.